Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Islámští teroristé přitvrzují. Máme za sebou dalších 5 útoků v Evropě za sebou. To zde ještě nebylo. Jak se efektivně bránit terorismu? Zde jsou návrhy našeho hnutí SPD a prosím vás o podporu v říjnových parlamentních volbách. Za prvé, prohlášení islámu za ideologii neslučitelnou s demokracií a postavit islám a veškeré jeho projevy, to znamená hidžáb, burkiny, veřejné modlitby, provoz tzv. Islámských center a tak dále, mimo zákon pod nepodmíněnými tresty, stejně jako nacismus, tedy zákaz islámu v České republice. Za druhé, odstranění zdrojů terorismu, kterým jsou vždy mešity. Prostě nečekat na další mrtvé a zbourat je. Za třetí, zastavení nekontrolované imigrace neidentifikovatelných a neprověřených lidí, tedy nulová tolerance nezákonné migrace. Za čtvrté, uzákonit nedovolený vstup a pobyt na území České republiky za trestný čin s nepodmíněnými tresty. V současnosti se totiž jedná pouze o přestupek. Za páté, vysoké nepodmíněné tresty převaděčům. Uvidíte, že to bude fungovat. Muslimští teroristé totiž jen dělají to samé, co posledních 1400 let. Jen dosud nikdy neměli tak mocné spojence, tedy Evropskou komisi a vlády evropských zemí na jedné straně a George Soroše, který financuje multikulturní neziskovky, na straně druhé. Jedni předhazují migrantům Evropu s veškerým bohatstvím i občany jako na stříbrném podnose, druhý jim to celé financuje. A kde jsme v tomto příšerném divadle my, Evropané? No, když se podíváme na islámské Umarovy zákony, které asi byly předlohou těch norimberských, je to zřejmé už teď, kde je naše místo z pohledu muslimů. Muži otročící za mizerné mzdy v montovnách, ženy, dívky a chlapci, aby byli k dispozici choutkám nájezdníků a z dětí, aby byli vychováni věrní a poslušní muslimové, pečlivě dbající všech rozkazů chalífy, protože jinak je stihne krutý trest. A nevolená, neodvolatelná, trestně nepostižitelná a hlavně zcela nekompetentní Evropská komise nám k tomu všemu vzkazuje prostřednictvím svých direktiv. Evropané, držte huby a krok, přijmejte a plaťte migranty, odevzdejte zbraně, jinak vás označíme za xenofoby a nacisty. A vaše země budeme pokutovat krvavými pokutami. Za sebe říkám, už dost. Od začátku migrační vlny zemřelo rukou islámských teroristů 188 Evropanů, včetně dvou Češek. Tisíce jsou zraněny, včetně znásilněných žen i malých děvčátek. Nicméně Angela Merkelová dál mele svou blouznivou tezi o pomoci ubožákům a statisíce migrantů jsou dál dováženy Frontexem, mafií a různými neziskovkami, all inclusive, vše placené Evropskou unii. Proč Merkelová a vlády, včetně té české, nepomáhají našim vlastním chudým a bezmocným? Jak dlouho to máme snášet? Máme si zvykat na každoročně rostoucí počet zavražděných a znásilněných? Kolik mrtvých ještě musí být, aby se naše vlády rozhoupaly k tomu toto krvavé divadlo zastavit? A já říkám znovu, už dost. Přijďte v říjnu k parlamentním volbám a podpořte naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD. Od počátku a zcela konzistentně prosazujeme nulovou toleranci nezákonné migrace a zákaz islámu v České republice, jelikož se jedná o ideologii srovnatelnou s nacismem. Jak dlouho do nás ještě bude bušit arrogantní, byť hloupá propaganda merkelismu prostřednictvím našich veřejnoživých médií? Jak dlouho budeme poslouchat sjeté řeči bezdětných politiků, jako je Merkelová a Juncker, které budoucnost národa a Evropy vůbec nezajímá, pokud si mohou pořádně užít těch pár let svého života, než je vezme čert? Nezbývá, než se vzepřít a nasadit všechny síly demokracie ke zvrácení tohoto sebevražedného kurzu Evropy. Demokracie stále ještě není bez zuba, i když v posledních letech o mnoho zubů přišla. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prohraných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.